Za chvíli nám začne losování Ligy mistrů, Pardubice nasazeny ve druhém koši. Jak se těšíte na tento akt? Tak je příjemné být ve společnosti 48 nejprestižnějších evropských klubů, kteří se utkají v Champions League v příští sezóně a za chvilku budeme vědět, jaké jsou soupeři Pardubic. Pro nás to je vždycky kombinace toho, že volíme atraktivitu, volíme dopravní vzdálenost a volíme samozřejmě i šanci postoupit, takže prostě je to vždycky kombinace toho, něco v tom bude převážet, uvidíme, prostě dá se říct, že podle soupeřů budeme spokojení, buď budeme jezdit daleko, nebo budeme mít dobré soupeře, které budeme schopni porazit. Pardubice jsou ve druhém koši, určitě jste studoval ten první a třetí, máte nějaké přání, které by mohlo vyjít a řekněme, jak by ten los mohl ideálně dopadnout? Tak my jsme se o tom bavili, tak třeba nebyla by špatná kombinace Mnichov, Pardubice, Košice.